Dobrý den, vážení přátelé, vítám vás u pokračování Savojky. Minule jsem to tady hodil do surfu celý a teď budu teda se věnovat opravám. Tady jsem ještě teda dolepil tuhle tu. A nevím, co to je, tu bublinu, to jsem tam předtím měl dát. A tady je to teda, vidím, že to ještě není úplně dokonalý, tak to trošku přebrousíme. Tady vidím to. Tady vlastně mezi tím křídlem a trupem, to je potřeba dobrousit. Tady Štěpán se správně všim, že tady je špatně dodělaný to rytí. Tady ho mám vlastně jakoby načatý, takže to se budu snažit dorejt stejně jako na té straně. Když tak to zatmelím, uvidíme, jak to bude vypadat podle plánu. Proto máme ten surf, že jo, aby nám tam vyběhly všechny tyhle faily, že jo, takže podle toho budeme pokračovat. No a pomalu se budeme sunout do nějaký fáze. Takže já si teď někdy zbrousím to křídlo. Trub je to mám trošku hrubý. Jsme to měli pěkně hladučký. Na tohle ten surf je fakt nejlepší. Odhalí všechno a pak to tam člověku nezůstane vlastně na tom finálním nástřiku, že jo. Tady koukám taky, se mi to trošičku, to mám trošku hrubý. Jsem úplně zapomněl, že jsem to tady mítoval, úplně jsem to zapomněl, už je to tak dlouho. Musíš to brousit, ale do tou stranu, kde je ten, kde je to hrubý, ne je to hladký, z druhé strany, že to z něj nebude brousit nic. Jak teď jsem, přátelé, viděl tu Savojku od Pepy Choreně. To je tak strašně demotivující, když to někdo dělá na špičkově. Jako. Já to tady dělám 2 roky nebo jak dlouho a pak Pepa s tím vystřelí za měsíc. Pepo, ty mi dáváš. Ale určitě některé věci, co tam dělal detaily, tak z toho bych se chtěl trošku inspirovat, takže pro mě to je na druhou stranu docela dobrý, že to Pepa vydal. Třeba asi nejspíš udělám stejně tohle ty očka, ty výplety asi taky na očka, protože si myslím, že to bude asi nejlepší možnost. Já musím říct, že to je opravdu kus letadla, jako to je jako
ta Savojka byla docela velká. Ještě pak další věc, co jsem koukal, jestli ty motory nemají ještě před sebe takový ty trojúhelníky. Nemůžu to nikde dohledat, jestli to měli tyhle ty první verze. Nebo jestli tyhle ty první verze byly bez nich. Fakt, ještě budu muset hodně, hodně koukat. Tady jsem viděl někde nějaký defekty, kde to bylo. Bude na té druhé straně, tady to je, vidíte, tady to je potřeba celý zbrousit, začistit, nevím, kde se mi to tam vzalo. Ale není to vůbec pěkné. Zjít na to lupu, nedá se nic dělat. Pořádně nevidím. Tohle vypadá, že mělo být už tam v pohodě. Vlastně to pak musel ještě stříknout asi jednou vrstvou. Slabší takovou pro surfu. Jinak to, co slyšíte, tak je moje rodina, která tady má okna. A teď jsem si ho tady pěkně plbě teda.
moc nechápu, čím to tady mám takhle zalepení. To je vyloženě. Jaký bovděl tam. Analytik. To vypadá z té druhé strany. Tady to vypadá dobře. Nevím, proč to z té druhé strany jsem to měl tak za to. Jo, tady je to v pohodě. Ještě nějaký. Je to těžký, jako tady člověk staví takovou fakt jako retro vykopávku, tak zvažovat, do jaký míry má cenu všechno furt dokola opravovat. A kdy to prostě už má takzvaně odpískat. Fakt dilema, to jsou věční dilema na tohle z toho. Že vždycky už to jako vypadá, že už je to dobrý, a pak se vždycky objeví ještě nějaký defekt někde. Ono je to i daný tím, že člověk to staví člověk dlouho, tak to různě leželo v bordelu ten model, takže snad to nalepil spoustu. Neměl jsem to jako úplně uklizený někde. Jsem to tak přesouval ten model někam z jedného místa na druhý, což není úplně ideální, že jo? Tady ještě je to takový. Thank you.
Zde pak ten surf vydá fakt spoustu různých věcí na opravu. Ano, to je moje rodina, to co slyšíte. Manželka ze starší dcerou. Je tady docela jsou ty příčky docela slabý, takže je docela slyšet. Znáte to. Dneska to nebude asi úplně záživný díl. Jak Alda brousil, až se vybrousil. Ale prostě to tomu patří, no. Všechny tyhle ty věci člověk musí prostě začistit. Všechno, co je hrubý, tak zabrousit do hladka. Taky jsem říkal, že to je první vlastně takový surf, který nám ukáže všech veškerých chyby a to, takže myslím si, že jsem to jasně říkal, že to není nic výchozího, nebo nic finálního, takhle spíš jsem to chtěl říct. Nakonec aby nebyli slyšet ta rodina víc, než já, to bych byl tedy nerad. Tady jsou ještě nějaký takový, ne úplně dokonalosti. Pořád se mi to tady ještě nelíbí, tady to zase ještě. Jo, toto brasklo. Ne, nemůžu na nic moc tlačit, je to všechno naroubovaný, takzvaně narubo.
Tak, to mám asi tak všechno, tak co jsem chtěl přebrousit z těch věcí, co jsem tam měl hrubejch. Teďkon teda tohle z toho nitování, přátelé. Štěpáne teda hlavně. Štěpán se toho všim, to je jako jedinej. Štěpán je vidět, že... Má bystré oko, já se napiju, přátelé. Pitný režim, základní věc, že to člověk musí dodržovat. Tak. Tohle to teda, já to tady totiž jako měl naznačený. Já jsem to tady vstupu, že už to teď měl. Ale zase jsem to... Jak si nějak zatmelil, jak jsem to chytmelil a znova se tady bylo strašný, tady to dotmelit. To byl fakt docela nářez. Takže podíváme se tady do toho. I plánu, jak to tady bylo, to vycházelo přesně v roce, jasně. Od toho, jako to mám tady na té druhé straně, si to takhle nakreslím. Nakreslím si to od ruky. A pak si to pomocí... Kam jsem to dal? Že opět ten tmel, jako mi to sežralo naposledy, jsem to používal. Doufujeme, že už ne. Je zajímavý věci, které jsem měl před pár čtyřema v ruce, tak mě to zase nevíme. Klasika u mě, klasika. Tady jako snažím opravdu jako dodržovat pořádek, jo? Abych to prostě nemusel všechny věci hledat, tak se snažím opravdu tak nějak dodržovat. Takže teďka musím spolupat. Já tady totiž to rytí ještě původní mám naznačený. Jak jsem to dělal, takže mi stačí spojit jenom tohle s ten. No to vlastně je s tou krytkou společně. Pokračuje to semblance, jasně. Takhle by to mělo být. Tak, vyzkoušíme. Tohle to rydlo jsem ještě nepoužil, takže jsem zvědavý, jak se s ním ryje. Mílo, jestli to bude stát za hovno. Propadne, protože tady mi fakt ten tmel furt praskal dokola, jo. Já už jsem z toho byl tak zoufalej.
ale teď už je to přece zatmelený asi. Nebo to asi snad rok nebo ještě díl, tak snad doufám, že už se to nebude. Že už to nebude pokračovat, to prskání. Vidět, že tady byl prostě ten tmel a pořád to ještě nejde pořádně rovně dolejvat do prčic. Tady ještě zbytek toho rytí je, ale potřebuji jenom dorejt, doopravit. Tak dobrý, a tady to mám teda dorytý. Štěpáne, vidíš? A teď to musím ještě dorytý tady. Tak koukám nějaký škrab, nevím, jestli to je škrabanec, nebo jestli to teď jsem to, jak jsem to brusil. Tady to mám přesně narytý, ale tady z toho to musím dotmelit, tady ten kousek. Tohle to. A tady to potřebuju dotáhnout. Tady to byl strašný porod, totiž to vůbec celý je brousit, to bylo fakt strašný. Takže přátelé. Tady by to mělo být ještě protažený kousek dál.
kousek ještě dál to protáhnu, to rytí. Jo, to je dobrý, to je dobrý, to je fakt dobrý, musím říct. Očišťovat, jasně dělat, to k tomu patří, jo. Je tam přechod toho, z toho ještě trošku není úplně dokonalý, ale já nevím, jestli to vůbec má smysl po 150 tisící ještě dobrušovat, protože tady mi to fakt furt praskalo. Bojím se, že mi tam zase upadne. Mám se na to tady. Se to prostě bude muset, tady to bude muset ještě to udělám, to udělám to, udělám to, ne to udělám to prostě tím vteřinákem hustým. Hustým vteřinákem. Udělám to tady znova. A tohle je teda lepší, ten řídkej vteřiňák, ale já ho tady bohužel vlastně mám tady takový ten na nechty, ale to je jedno, tady to taky svůj funkci splní, si myslím, dobře. Já jsem tady viděl někde nějaký škrábance, takový hluboký, pak to bylo. Tady taky docela.
No, jako na některých místech to není úplně dokonalý to rytí, ale... Znáte to, nejsem zase žádný velký rytec. Tady pak ještě bude nějaký zespoň, nějaký chyby, že jo? Něco tady ještě mám taky. I přesto, že jak jsem říkal, ze spodu na to nebude někdo koukat, protože to budu mít na podložce, tak pro svůj vlastní klid to tady ještě trošku doopravím. Byste neřekli. Nechceš svačinku? Máme tam štrůlík a mazanec. Jo, přijdu. Tak jo. Tak, slyšíte to, přátelé. Mám víc na štrůl, na mazanec to ideální. Když tady mám teď zatmeleno, že jo, vteřinákem, takže jdu si dát sváču a ono mi to mezi ním pěkně proschne, takže budeme moc pokračovat. Tak. Domácí štrudlík, domácí mazanec, to je mazec. Takže přátelé, mňam, výborný štrudlík, výborný mazanec. Co víc si přát, pojďme dál. Jak to tady vypadá, už to mám zaschlý nebo ještě ne? Vypadá to, že už to zaschlý asi bude. Tak to ještě nechám víc, tady to budu brousit až potom asi úplně později. Tak. Co teda vlastně ještě dál, takže si budeme to rytí, jak to tady vypadá na tomhle s tom. Vezmu si zase zpátky tu lupu. Tady mi to přijde taky, že to ještě takový nějaký ne úplně dokonalý. Tady se mi to nějak ztrácí to rytí, jo? Takže to tady ještě doděláme. Dovylepšíme. Tohle je fakt jako šikovný, musím říct. Já počkat, přátelé, počkat. To je. Tady dělám nějaký kraviny úplně teďkon. Tady je tohle.
obráceně takhle, jasně. No. Tak já tady reju něco, co nemá ani být vyrytý, takže tohle to budu muset spíš naopak ještě zatmelit, koukám. To tam totiž vůbec tohle rytí nebylo, to bylo vlastně v té původní směrácké stavebnici. A ono tady vlastně nic není ve finále. No jasně, tady bude tohle. No to jsem teda kus joudy. Dobře, takže tohle to taky budu muset vlastně zatmelit ještě. Celý. Ono vůbec ten model na některých místech to rytí má špatně. Ale to jsem se rozhodl, že úplně všechno opravovat nebudu, protože to si myslím, že bych se z toho všechno přerývat a přidávat podle vzoru. Tak to už bych na tom teď strávil tak strašně moc času. Thank you.
Tak, mám ten. Ježíš, teď jsem se tady tak blbě škrábnul do prčic. Ne, člověk nesmí spěchat, protože to je... To je zbytečné, teď jsem se tady škrábnul. Zkusím to zbrousit, třeba to není zase tak hluboký. Ale nevím teda. Tady to se mi taky nelíbí, ty přechody, tady jsou takový malý, nepatrný, ale ošklivý. A potom taky tím vteřňákem, jestli by to nešlo.
Jo, ty finální úpravy toho povrchu, to je vždycky to, co mě nejvíc nebaví, musím říct. Ty. Takový to broušení a kytování, to mi nevadí, ale takový to, co už potom by bylo vidět, to je strašně únavný. Ale zase bez toho to pak vypadá blbě, no. To tam všechno vyleze, všechny ty neduhy, že jo, takže nezbývá nic jiného, než to prostě opravit, no. Svědí mě nos, jako bych měl přes něj dostat. Já tady ještě to musím dělat taky, tady to taky nějaký. Thank you.
koukám, že pak ještě takhle rytí ještě odsaď do půl nějakýho. Ale to nevím, jak bych udělal, jak to bylo rovně. To jako nebudu měl představit. Jak bych to udělal, ale to je škoda. No. To, že by to mělo být vlastně prakticky odsaď. Odsaď někam sem. Takhle někam by to mělo výjít. Každopádně tady to, co jsem teďka tady dolíval, tak to ještě trošku protáhnu. Zastavím ještě polní kuchyň furt. Jsem taky hroznej barbar. S tou savojkou to mohly být takzvaně dvě věci. Už jsem to mohl klidně, kdybych byl jako, kdybych to chtěl postavit jen tak jako rychlo, tak teď už by stačilo na to dát kamufláž a nazdar, že jo, ale to vzhledem tomu, že kolik jsem tomu už věnoval, taky mi to docela líto to takhle nechat takhle stavu, takže se pořád snažím všechno dělat tak, jak z ty krytky, co mi zmizely potom, co jsem mi tady už dolíval. Co je těžký je znova. Znova najít, ale vzhledem tomu, že už jsem měl rytý, tak je to škoda zase, aby mi zanikly zatím.
ta krytka někde ujela pořád, nevím jak to, že jsem tam si myslel, že nebo krytka to nějakej, nevím, jestli tam nečepalo palivo, já jsem myslel, že se palivo dávalo sem nahoru, ale to byla asi jiná verze. Pepa Cholin to tady má přesně vepředu, ale tohle, v těch plátech já to nevidím, takže podle mě asi to ty různý savojky měly různě řešený. Tenhle palivový systém. Jsou krásně, vidíte, některý jsou míň. Teďko ještě jedna věc mě tady trápí. Tyhle ty otvory, co já nevím, jestli to vidíte. Tyhle ty otvory na křídlech a těch nábytných hrách. Tady vlastně byly dva a tady byl jeden. Tady byly vlastně nad sebou, pak tam byl ještě další jeden. Ty bych tam potřeboval udělat, ale jak je udělat? Mám se podívat na nějaký ještě podklady. Se nějaký podklady ještě. Asi spíš na Pinterestu bych to viděl. Šety. Tady to není vidět. No. Tady to není vidět. Tady trošku, oni jsou to takový vložně díry, já myslel, že tam v tom něco je, oni jsou to díry. Vevnitř tam budou asi nějaký filtry, nebo nevím, co to je, bude to vložně chlazení nějaký motoru. Tady to taky vidět trošku.
A když člověk potřebuje prostě konkrétní fotku z nějakého úhlu, tak ji zrovna nemůže najít. A když ji nepotřebuje, tak ji tady všude vždycky vidím. No. Tady to je vidět. To bylo fakt asi spíš takový jako díry. Každopádně tady jsou teda dvě pod úrovní té náběžné hrany. Jsou dvě. A jsou blíž k tomu. Fakt dvě. To znamená, že jedna by měla být někde přibližně tady. A druhá, jak to vidím, tak tady. Ne, to mám trošku níž. No prostě mají být, jo, ona má být vlastně, tohle má být trošičku vejš, tak to mám dobře. A ty jsou pak tady na náběžných hranách, jsou přímo tady jedna. A druhá. Tak to jsou první dvě. A ta jedna samostatná, ta je přibližně ve stejné vzdálenosti jako ta první. Takže ta by měla být, jak to tak vidím, podle oka. Přibližně jde tady asi, bych to viděl. Možná malinko vejš. Spíš takhle. Asi taky trošku vejš. Bylo na té hraně, přesně na hraně toho křídla. No. Takže co nám zbývá jinýho, než to prostě vyvrtat, že jo? Vyvrtat a když tak to dovrtat, to správně zvadu. Oni jsou teda podlouhlí. Počkej, jak tam bylo. Jo, jsou podlouhlí, to znamená, že udělat dvě díry těsně nad sebou ve stejné vzdálenosti. Přesně tak, jak to mám vždycky ze všem, přátelé, že jo. Žádnýho moc měření u mě se nedočkáte. Budu věřit svému vlastnímu ruku a tak, teď nad tím těsně. Tak, to je ideální. Tak, tady máme druhou. Bude jedna.
Druhá. Tady vidím, že tady to jenom je malinko ujádlo. Strany, takže to tady trošičku ještě upravím. Tak, takže to mám ty první dvě díry. Teďko já si tady vezmu dvě otáčky. Ono, že jsem našel. Ova otáčky od draka. Myslím, že měly být ideální kloušit se na tohle tu věc. Tak takhle spojím tyhle ty dvě vlastně díry, udělám z toho jedno sání. Kdyby se to tam je vidět, asi moc ne. Je to těžký, buď to uvidíme já nebo vy, no. Já to teď potřebuji vidět trošku víc, jakomu se to nebude možná líp. Ne. Motor mi tam vadí. Tak, tak se můžu zapodívat, mám tam první díru, nebo díru, ještě propojím ty dvě. Tak musím na to mám toto rydlo. Ne, to je lepší klasický skalpílek. To je hla, vlastně to je vrták. Teda místa a světla tady moc nemám na to. Myslím, že to takhle půjde. Myslím, že to vypadá docela dobře.
jsem tady trošku škrábnul, dobře, že škrábnul. Nevím, tady to jsou věci, které kdybych si udělal už předtím, tak jsem teď nemusel vědavit za tebe se s tím předmětím prcat, ale... Nevím, jestli to je dostatečně velká díra, jestli nebyla ve skutečnosti větší, ještě širší. To udělám psátel. Jo, jo, to musím ještě udělat širší, to je ještě moc slabý. OK. No nevadí, nejdřív si to udělám asi ty díry všude, to bude asi nejlepší. A pak teprve to budu rozšiřovat. To bych stejně nebo já bych si ne, takovou blbost nevymyslel, až když už to mám všechno skoro hotový. Prostě už mě znáte, já si myslím, že vás to už asi nepřekvapí nikoho. Že to je mi taková tradice, vždycky něco dodělávat. De facto za minutu 12. Čínské vrtáčky, doufám, že nebude úplně praskat hned, jako.
A myslím, že už to začíná vypadat docela dobře. To začíná vypadat docela dobře tady ty díry, že asi projedu dolů až na to i ty listy. Dvě, vlastně čtyři díry, je to docela náročný, musím říct. Já vím, protože jsem to udělal dřív, že jo. No ještě ke všem, když mají být jako, když nemají být kulatý, ale mají být oválný. Nevím teda, jak přesně jsou oproti originálu. Těžko říct. Ale důležitý je tam nějaký jsou.
Tak, teď ještě musím teda udělat tohle ty dvě na tyhle, teda tohle tu jednu na té druhé straně. Spojím už asi skalpelem plus ty dvě. Tak, takže mám vizu poslední, třetí. Teď už jenom nějak tak... začistit do tvaru. Tak vážení přátelé, tímto dnešek skončím, díky, že dělám příště, takže díky za pozornost, dneska to bylo spíš takový bez velkého postupu, bez velkého pokroku, ale i tak to někdy bývá. Černá práce je potřeba taky. Mějte se krásně a čau příště u příštího videa.